KDU-ČSL. U řečnických pultíků přivítám pražského předsedu ODS, pana Marka Bendu, a poprosím ho o úvodní slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Když skončili podzimní parlamentní volby a viděli jsme ten fenomenální úspěch, kterého Spolu v Praze dosáhlo, kde jsme se dostali přes 40%, kdy nás zcela zjevně nevolili jenom naši voliči, ale lidé, kteří prostě přirozeně chtěli změnu, chtěli slušnou středopravou koalici. Dal jsem si jako svůj závazek, že se pokusíme takovou koalici uzavřít i do magistrátu. S radostí můžu dnes oznámit, že teď s mými kolegy Jiřím Pospíšilem a Vítem Šalem podepíšeme společnou smlouvu, společné memorandum o vytvoření koalice v Praze. Věříme tomu, že se nám podaří v podzimních volbách pražských zvítězit a že to budeme my, kdo bude rozhodovat o tom, jak bude vypadat příští pražská rada, jak bude vypadat příští pražský primátor. Poprosím kolegy, aby se také vyjádřili. Dámy a pánové, krásný den. Já navážu na slova pana předsedy Bendy a potvrdím je. TOP 09 je strana odpovědných politiků a bylo by neodpovědné, kdybychom po fenomenálním úspěchu koalice Spolu v parlamentních volbách se nepokusili tento úspěch zopakovat a kdybychom se nepokusili pražským voličům nabídnout Spolu jako koncept pro komunální volby. Voliči v Praze před několika měsíci nevolili pouze proti Andreji Babišovi. Měli šanci vybrat si mezi levicovou liberální koalicí a mezi Spolu. A tím, že dali jednoznačně, výrazně podporu koalici středopravicových stran, tak vyslali i jasný signál, podle mého názoru, jak chtějí, aby město Praha bylo spravováno. Proto jsme tedy včera 30 hlasy, všemi hlasy krajského výboru, podpořili na TOP 09 toto dnešní memorandum a tento budoucí koaliční projekt. Děkuji. Dobré odpoledne. Dámy a pánové, pražští lidovci přistupují k tomuto projektu svědomím, že Spolu je víc než dohromady. Vnímáme to jako příležitost ke spolupráci, kterou, jak zde bylo zmíněno, Pražané ocenili a vidíme v tom příležitost, jak hledat společně takový program pro Prahu a pro Pražany, který je osloví. Jsem přesvědčen, že budeme-li se potkávat s tím určitým rozdílným úhlem pohledu při hledání těch společných cílů, že tím vytvoříme takový program, který bude úspěšný. Takže i Pražská městská organizace naprosto jednoznačně naše přistoupení a tuto spolupráci podpořila. Děkuji vám za úvodní slovo a nyní přistoupíme k podpisu. Tak pojďme se udělat.
Já možná začnu na tu první otázku. Samozřejmě to, co je podepsáno, je definitivní, to bych řekl, že je naprosto jasné a zřejmé. Nyní máme nějaký harmonogram toho, jakým způsobem se budou dopracovávat zejména programové části, protože samozřejmě nepochybně nutné, aby si sedli jednotliví odborníci ze všech tří stran a dopracovali programové části a jakým způsobem bude pak obsažena celá koaliční smlouva, včetně všech těch technikálií, jakým způsobem bude obsazena kandidátka. Předpokládáme, že by toto mělo všechno proběhnout do konce března, ale řekněme, není to datum smrtící. Jo? Uvidíme, co bude vyvádět COVID v České republice, jak bude možnost se scházet, ale chtěli bychom mít do konce března koaliční smlouvu hotovou. Dobře, děkuji. Já budu reagovat na tu druhou otázku. TOP 09 uzavřela závazek spolupráce pro toto volební období. My samozřejmě dodržíme náš závazek. Bavíme se o volební koalici pro příští volební období a je logické, že strany hledají své partnery, kandidují buď samostatně nebo v koalicích. Tedy tento krok já v žádném případě jako nevnímám a není to krokem proti našim současným koaličním partnerům. Koalice na magistrátu dál vládne a chcete-li můj názor do budoucna, já bych byl velmi rád, aby po, doufám, úspěšných volbách se na formátu pražského magistrátu zopakovala koalice nebo udělala koalice podobná té vládní, to znamená koalice, kde bychom spolupracovali jak se STANem, tak s Piráty. Je to samozřejmě otázka slušného a korektního chování vůči sobě, ale myslím si, že nic se nemění na tom, že s těmito stranami do budoucna bychom rádi spolupracovali. To jsme si řekli i s hnutím STAN, že pokud se nedohodneme na společné předvolební koalici, tak bychom velmi rádi pokračovali ve spolupráci potom v koaličním projektu po samotných volbách. A já požádám o odpověď našeho zastupitele Jana Wolfa. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já myslím, že Jiří Pospíšil to řekl úplně jasně. My se musíme uvědomit, že jsme na komunální úrovni, nejsme na úrovni státní. To znamená, že úkol zastupitelů je spravovat dobře město. A pokud ho aktuálně spravujeme možná s jednými partnery, na druhou stranu s partnery, kteří jsou většinově v poslanecké sněmovně ve vládní koalici, tak to vládnutí nebo dovládnutí v té letošní podobě bude celkem snadné. Já věřím, a jak tady řekl Jiří Pospíšil, že ta koalice, která snad vznikne po volbách těch letošních komunálních, tak bude dost podobná té vládní koalici. Tady ono se až tak úplně moc nezmění. Tady ty rozkoly, předpokládám, žádné větší nebudou a pokud budou nějaké malé, tak ty už byly a já myslím, že dále nebudou pokračovat. Děkuju. Děkuji vám, prosím tady o další dotaz. Už to bylo. Dobrý den, Marek Bruna, Televize Nova. Já bych se chtěl zeptat, budete kandidovat tedy i proti současnému vedení? Asi ta otázka na vás, pane Bendo. Mohl byste nějak zhodnotit tedy, co se současnému vedení povedlo a co tedy vůbec, nějakých pár věcí? Tak já myslím, že to teď není start volební kampaně, prosím. Rozlišujme dvě disciplíny. Tohle je podepsání koalice spolu v Praze, kde jsme se dohodli, že budeme fungovat. Já bych to nerad převedl na kritiku magistrátu. Já upřímně řečeno, že bych měl pocit, že se něco moc povedlo, když se pohybuju po pražských ulicích, ale to je fakt věcí těch, kteří budou posléze kandidovat a kteří posléze budou stát na těch kandidátkách a budou si muset sformulovat ten program. Já se z toho, jak se pohybuju po Praze, trochu šílím. Proto nejezdíš autem. I tou tramvají je to blbý. Dobrý den, Klára Burešová, Mladá fronta dnes. Já jsem se chtěla jenom zeptat, pan Pospíšil se zmiňoval, že teda TOP 09 podpořilo vytvoření koalice všemi hlasy. Tak jak to bylo vlastně při hlasování v ODS a v KDU ČSL? Děkuju. Mohl bych poprosit ještě jednou ten dotaz trochu hlasitěji? Tak Pražský městský výbor podpořil tady tu koalici hlasy 23 pro a 1 proti, takže jednohlasně, ale
obrovskou většinou. U nás to bylo jednohlasně, bylo to 23 z 23 přítomných. Několik lidí nebylo přítomno, ale bohužel spíš kvůli covidovým restrikcím, než z politického důvodu. Bohužel jsme často zavíráni do karantén, ale byli to všichni přítomní. Ještě jednou, Berný, já bych se chtěl zeptat, ještě samozřejmě je začátek, nicméně tu koalici tvoříte i s nějakou představou dosaženého výsledku, tak bych se chtěl zeptat, jaký by pro vás byl, co pro vás bude úspěch, jaký zisk, ať už procentuálně nebo v počtech mandátů, děkuji. Tak já bych řekl jednoduchou odpověď, úspěch je 34 mandátů. Ne procent, 34 mandátů. Okamžik, kdy můžeme vládnout samostatně v Praze, ale jak uvidíte ty přílohy, které budou posléze k dispozici, stejně počítáme, že nějakého partnera mít budeme a samozřejmě jakýkoliv zisk nad 30% je úspěchem této koalice, když vezmeme současné součty. Já si myslím, že bychom měli dosměřovat ke 40%, které jsme měli v poslaneckých volbách. Já k tomu dodám, že Marek Benda většinou má odhady, které na první pohled vypadají fantasmagoricky, ale pak se většinou vyplní. Jo. Takže já doufám, že to bude stejný postup, že se to vyplní, ale konec čertování z mé strany, my budeme spokojeni, pokud ten výsledek bude začínat 30. Myslíme si realisticky, že jsme schopni oslovit kolem 35% voličů. To vyplývá i z průzkumu a z celkové atmosféry, která v Praze panuje. Jenom ještě jednu poznámku, já jsem zmiňoval ten výsledek pražské topky z toho důvodu, že některé komentáře a i třeba facebookové profily kolegů ze stanu to prezentují, jako vůli Jiřího Pospíšila jít z této koalici. Já se tím netajím, že to co dobu podporuji, ale opravdu to rozhodnutí TOP 09 je rozhodnutí demokratické strany. V čele pražské topky stojí krajský výbor, který má 30 členů a všichni tuhle variantu podpořili. Je fér to říci, aby to nevyznívalo, že je to jakási maníra nebo vrtoch v vozovkách, promiňte, Jiřího Pospíšila. Je to rozhodnutí z kolektivního orgánu suverénní strany. Děkuji. Pavel Kuberský, Pražský deník. Já bych se chtěl zeptat k personálním otázkám. ODS se dlouhodobě netají tím, že usiluje o primátorský křeslo. Zajímalo by mě, kdo je kandidát na primátora a z jaký strany by měl být. Děkuju. Tak když se podíváte na tu přílohu, tak číslo 1 na kandidáce, a to jsme si jednoznačně domluvili, bude kandidát ODS. Tím pádem je to i kandidát na pražského primátora. Jaké jméno to bude, to vám prosím, jsem schopen říct, až to budu mít schválené v orgánech ODS. Těžko tak můžu činit předtím, než mám souhlas svých straníků. Tak, vidím, vzadu ještě jeden dotaz, dobře? Prokop Odrážka z deníku, já jsem se jenom chtěl zeptat, jestli jak se stavíte k nějaké možné spolupráci s hnutím ANO, jak se budou skládat, nějak jste jako naznačovali ty možné povolební koalice. A teda, když jste mluvil o té personáli, jako už máte to jméno vybrané, jako rádo nemáte schválené, pane předsedo, jak to máme chápat? Myslím, že tady řekli kolegové poměrně jasně, přirozenými partnery, já jsem celostátní politik a nějak se tím netajím, přirozenými partnery na celostátní úrovni je hnutí STAN a Piráti. Trávím upřímně řečeno z jejich předsedy dnes občas více času než s vlastní rodinou při dohadování věcí, které probíhají ve sněmovně. Takže samozřejmě přirozenými partnery pro pražské jednání jsou Piráti a STAN, nebo STAN a Piráti, abych nerušil za pořadí. Jinak ale nevylučujeme, kromě extremistických stran, nevylučujeme možnou diskuzi s kýmkoliv, ale říkáme, přirozeným partnerem jsou tyto. Pokud se týká jména pana primátora, až ho budeme chtít oznámit, nebo jména lídra kandidátky, abych byl přesný, a kandidáta na primátora, až ho budeme chtít oznámit, tak vám to včas sdělíme. My to vidíme úplně stejně. Topka, kdyby šla do nějaké mesaliance s hnutím ANO, mohla mít teďko primátora, my jsme to odmítli, pro nás opravdu je třeba, a jsem rád, že to vidí kolegové stejně, vytvářet, hledat schodu na vládním půdorysu. Tady určitě dostatek hlasu pro to bude. Jsou jiní, co dneska do novin říkají, že se nezavírají před hnutím ANO. Vy s vyjádřením místo předsedy stanu pana Polčáka, takže my to určitě nejsme, kdo vtahuje ANO do hry. Tak tímto bych ukončila oficiální část tiskové konference. Děkuji vám za pozornost.
Děkujeme.